To se stalo se všema, co s tebou hráli na mistrovství světa. Standa Cifka, z něho se stal trader, protože prostě hry neměly moc jako zásadní hodnotu a pro něj. A Pokorovač, myslím si, že hraje poker s jeho tátou. A potom Jára, ten jako jediný, pokud vím, pořád zůstal jako u toho stejného, s čím začal, no. Taky zvláštní to je trošku, no, s tím, že on se to vlastně se toho zase tak moc jako nezměnilo. Jo, já jsem si totiž prošel, protože jsem nemohl spát jako trochu té mapy a mám pocit, že tady v těch katakombách jsem ještě pořád nebyl, že jo. Mám dvakrát Dectus. Medailon. Dobrou všem, co jdou spát, uvidíme se zítra nebo sobotu. Dectus. Jo, tak já půjdu nahoru. Tam bude hodně run. Aspoň to bude zajímavý. Já půjdu pár mobek, pak se vrátím zpátky pro tu Renalu a bude to v pohodě, no. A zarabil pokračně se v Runeteře? No, hele, Miki si myslím, že má s Runetery jako akorát prachy, který dostával z kontraktu, když byl Sinners, a to je všechno. Jako, hele, ono naprosto upřímně, a karetní hry jsou nejvíc mrtvá věc, co teďko existuje. A to vidíš i na Hearthstoneu, jo? Je 10. výročí a jakoby reálně to nikoho nezajímá. Vím, že to je možná trochu špatný a hnusný porovnání, ale to bohužel tak je. Jo, tohle je Halik, který výtah, že jo. Mě zajímá tenhle. Co, oni zrušili Rioti MMOčko? To si dělá, doufám, srandu ze mě, ne? Aj, Hubina, děkuju. Restartuju to úplně od znova. Tak to je strašný, ano. Co k tomu říct? Jako zase asi to je pořád lepší, než vydávat něco, co není hotový. Jako je pravda, že Rioti zrovna v tomhle jsou docela jako lepší, než spousta jiných společností, no. No a takže 2030. Riot MMO. Očekávám. Karetní hry byly někdy živý, v mojí bublině ne. Hele, byla doba v roce 2017, kdy opravdu skoro všichni hráli karetní hry. A to i třeba CSkaři a lolkaři. Tak vedle toho třeba hráli bokem jako Hearthstone, anebo hráli třeba Magic a tak, jo. To byla doba, kdy to bylo opravdu jako v těžkém popředí. A byl to podle mě silný mainstream, jo. Nicméně samozřejmě nikdy nebudeš moc jako srovnávat tyhle hry s titulem jako je třeba CSko, kde nepotřebuješ žádnej, kde potřebuješ prostě talent na tu hru, aby se dokázala hrát. Tak, kde jsou ty miny praškení, sakra? Ta je kde dole. Dvojka to je. Tady. Ne, to je jednička. Tamhle. Spustit na festival. Počkej, a musím to jít udělat teďko, jo? Aristotela. Jo, mě se už spustil. On se spustil tím, že jsem došel do Altusu, že jo? Aha, jasně. Rozumím. Really? To pitla. Jo, takže mi jako spadnul blade, rozumím. Tak já prostě nemůžu trefit toho Gianta. Jo, výborně. Výborně. Tohle vůbec nebyla třeba jako masivní chyba. Bože můj. No tak já tady nechám a půjdu dál prostě. Já jsem aspoň mapu.
CD item. Díky bohu, port Hora Jesenovejky vypadá skvěle. Jo, tak to je dobře. To jsou takový ty hry, u kterých by byla hrozná škoda, kdyby to pojebali. Takovej snipe. Nepříjemný. Všichni v tom prime timeu tak hráli... jo, to je pravda, že v tom prime timeu se třeba hrálo lolku, když byli lidi v queue v lolku. A Hearthstone se hrál, je to tak, no. No, ale tak, jako upřímně je to dneska úplně jedno, no. Hry jsou taková věc, která bych řekl, že je výborná výplň, ale já si prostě myslím, že asi bude fakt nejlepší, když já budu takový doplňkový herní streamer, než abych byl prime. Aspoň si můžu hrát to, co se mi chce hrát. Je mi chybí ty, všechno mi chybí. Kamení mi chybí třeba. I am pleased to see. Would you like me to hold you once more? The blessing is still. Would you like to be held? Regardless. Tak mám se nechat držet od ženy? Rozhodla? Ano. Daruj na někom. Na jakou hru se čete ještě letos těšíte? Jestli vůbec na nějakou. You are so very warm. Jo, teďko dám Talk in Secret. I was known as a deathbed companion. Kdo se ptal na tvůj názor? Checkcloud, posílem ti link na Discord zprávy, kde máš deník s Mešolt Kočok, kde si urobil srandu z Harabina, prosím, skupni to. Jo, zítra se to podívám. Co je to? Another chance at life to do so, but before I could bear the noble into new life, I was awakened. Buffa tata, čus se dává debuff na život, já to vím. Despite all that, so please, then good day to you, my dear. Tak teď mě pustí. A znova. Jo, hele, to mě zajímá. Je tady někdo, kdo si neordensky bude chtít zahrát ten tu novou expanzi Warcraftu? I am pleased. Would you like me? The blessing is. Would you like to? Let her hold you, jo, znova. Mě to strašně zajímá, ale mám takový pocit, že by v mojí bublině už to prostě úplně umřelo. Doslova i moje žena už nehraje Warcrafty ani. Prostě hrajou, všichni hrajou Final Fantasy 14, jo. Then good day to you, my dear. Jo, už tam žádný jiný dialog není, koukám. Final Fantasy a Tekken už vyšel, já jsem kam od toho Tekena úplně skipnul vlastně, já jsem neměl čas ho hrát, co? To je hrozná škoda, ty jo. No a Rebirth Prey je jako naprosto fenomenální, ty vole, že jako opravdu to vypadá, že Final Fantasy Rebirth by mohla být v pohodě koty. To je skvělý. To hrozně rád slyším. Ne, Divine Bridge, ne, mě zajímá... Dectus potřebujeme. Jo. Digital jako World ve Warcraftu je ta Warcraft 2 kampaň, která je v lepší grafice? Tak to ani nemám tušení. Dál jsem kámo zvědavý, kam to půjde. Dál teďko. Teďko se prý plánují i nějaký zajímavý český hry. Což taky teda zní jako samozřejmě skvěle, pokud to je realita. A uvidíme, no. Tak, dokážu já sundat prvního toho Archera? Když to udělám správně. Jo. Výborně. Já jsem si říkal, že by to bylo divný, by to nešlo. Tak jedna. Final Fantasy 9 je nejlepší, doufám, že vidíte i ten reward. No, Final Fantasy 9 je rozhodně nejlepší.
A byl to titul, který je docela bych řekl nadhodnocený, ale jako titul je to dobrý. Tak. Ale, bože. Really? To se někam, teď ještě zabije, ne? Co dát, jo? Ty, počkej, jak tož má takovou pastoriku, sakra? Check je Alden Ring dohromady. Cože, kámo, já jsem doslova dohrál všechny Souls-like na streamu mnohokrát. Jak jako nejde dohromady, ty vole? Ty vláho? Tak to mě fakt zajímá, kde je chyba, protože on má ty postoriky nějak strašně moc. Konečně. Tak. Výborně. Jo, tak koukám, že z nich už jsou konečně i nějaký třeba souly. Měl by se rád Sekiro. Já jsem Sekiro dohrál na streamu dvakrát a asi se mi to úplně nechce rád znova, no. Ale budu si třeba chtít jako někdy zase na Vánoce zahrát trojku a jedničku a tak dále, takovou tu klasiku, no. Nicméně, jako já jsem takový pak spíš takový situace, že bych se třeba chtěl jako Elden Ring zahrát třeba ještě dvakrát před DLCčkem, jo. Pokud to samozřejmě stihnu. Což podle mě jako nestihnu. Ale můžu se o to snažit. Nemá to být náhodou někde mapa? Jo, ona bude za těma, za tou bránou, ažeže jo. Ach jo, kámo, jako přál bych vám všem zažít ten moment, kdy jako najednou si zahrajete takovouhle hru a zjistíte, jak fenomenální grafiku to má. Já jsem úplně zničený z toho, jak jako to je, která vypadá nádherně. Tady je Grace, že jo. Co bys rád? Dobře. Tak, výborně. Já jsem vrál všechny hry od Final Fantasy a debítka je za mě, co se do názvu očekávám. No, ono je to složitý. Já bych třeba řekl, že Final Fantasy 9 je zrovna jako hodně overrated, ale bych to porovnal se spoustou nových titulů, které vycházejí dneska. 9 je magická pohádka. Final Fantasy 9 je prostě pohádka. Co tady dělají tyhle ty? Au. Dobře. Co tady stalo? Počkat, oni mají friendly fire? Tak to je hodně štipný. Výborně, minus. Yes, přetání ho. Dobrá práce. Lol, ok. Tak. Horizon je strašně unlucky, protože když vyšel na PSku, tak ta hra někoho nezajímala a teďko vyšel Elden Ring, tak to někoho nezajímá. Já si myslím, že Horizon nakonec ultimátně je trochu přehodnocený, protože ta hra je dobrá, obě dvě hry jsou dobrý, ale pořád kvalitativně má jako hrozně moc chyb, no. Dvojka je taková třeba celá strašně jako divná. Ve spoustě věcí, no. Tady v jeskyni je palice. Jo, a máme konečně i ty lahve na parfumování, že jo. Tady je mapa. Děkuju, Leore, děkuju.
je tam strašně emotivní kombat, je to tak, no. Já jsem teda docenil hlavně jako Horizon Combat až na PC, kdyby to přijde jako fakt strašlivě dobrý. Ale zase no, každému co jeho jest, no. Jako možná bych se třeba nebál říct, že v některých elementech je třeba Horizon Combat lepší než Elden Ring, jo. Jako v tom, jak některé ty mobky, jak prostě u nich musíš pracovat s těma zónama, to je úžasný třeba. Zajímají mě nějak tyhle ty miny? Zajímají, že jo? Já se tam půjdu projet. I feel. Horizon měl výbornou exekuci, postaral se kompletně hore přes kombat a grafiku a technologii. Já si myslím, že třeba Horizon měl jednu velikou chybu a to je Open World, který je podle mě hrozně špatný. že ten Open World, který v Horizonu je, tak je krásný, ale je úplně mrtvý. A to je třeba podle mě jako něco, co té hře ubírá třeba půl bodu. Ale jako souhlasím, ta hra dostává strašně vytečný hej za blbosti, no. Kam vede tahle brána? Tahle brána. Jo, Magdavi, už máte Dragon's Dogmu? Taky mě zajímá. Jestli jedete pro psy, prosím tě, já si jedu pro psa a pak máme sčítání. Už jsem říkal tu story. No, skvělý, že jo, samozřejmě. Takže, samozřejmě, my si jedeme pro psa v sobotu. Původní plán byl takový, že já vezmu jednu starší fenku, která u nás dožije, protože má problémy se smečkou. No a samozřejmě moje drahá žena měla telefonát s mojí drahou matkou a mojí drahá matka jí vysvětlila, že by byla škoda, kdybychom se nevzali i jako štěni na výchovu. Takže si samozřejmě jedeme teďko pro psa a já za měsíc jdu pro asistenčního psa na výchovu. Jo, a takhle samozřejmě Mirka, no tak my ho vychováme a já jí ho vrátím a tak dále. Říkám, zlato, já úplně vidím, jak za 10 měsíců jí budeš vracet psa, tady budeš brečet a budeš tady řvát, že je to tvůj pes a že jí ho nevrátíš. Úplně se jak moje matka, jo. No, takže mám dva psy, no. Takže, dopadlo to úplně klasicky, chtěl jsem kočku, mám dva psy. No. Co bych k tomu jako řekl, no. Prostě výborný, jo. No. To je tak vysoko, ne? Ach jo. To by jako ten jako blázen. No, já se toho tak celkem bojím. Ale jako... Takhle, já jsem za život vychoval spoustu psů. A vychovat psa jako není problém. Tam je spíš rozdíl v tom, že já teďka mám trochu jiný životní režim a budu teďka najednou do toho muset zapojit zvíře. Jak se dá dostat bezpečně dolů? Jo, jasně, po tom mostě, už to vidím. Budu streamit s psama. Byl se vychoval dětí, Klaude. Děti asi žádný, ale jako se psama mám zkušenosti dosá velký, bych řekl. Četl jsi aktuálně One Piece kapitoly? Ne. Já jsem skončil u začátku Egghead arku a já se nemůžu přes to dostat, ale možná tomu dám dneska večer šanci, no. Možná si vezmu fakt zítra to volno kvůli tomu, ty jo. Možná. Chceš vůbec děti? Ne, nechci děti. My jsme s Birkou dohodnutý, že děti nechcem. Tam je nějaký Archer. Jo. Stokrát stráže tohleto, jo.
zemi. Už jsem dole? To je ale vážně strašná tma všude. Yes. A já se třeba mě adoptovat. Nejdi si práci, ty byly je ti 30 nebo kolik. Jaký příživník hroznej. Tak, kde jsou ty miny? Tudy. Čech má třeba v chatu hodně dětí. No, já to vnímám tak, že třeba teďko jsem konečně začal dělat nějaký obsah, který považuji za hodnotný. A mohlo by to třeba do budoucna pomoct vychovat jako spousty lidí k demokracii, která podle mě je velmi zásadní. Neříkám, že to je jako nějaký zásadní odkaz, jsou tu určitě lidi, kteří jsou na to lepší, ale vím, jakou mám cílovku a myslím si, že by to třeba mohlo jako pomoct do budoucna. No. Tak proč ne? Jako každý děláme různé věci, tak tohle třeba může být ten můj odkaz, že? Ty soli jsou tam nahoře, jo? No to je asi úplně jedno. Tak pojďme dolů. Budeš hrát Alone in the Dark? Ne. Já jsem hrál originál a byla to hrozná nuda. A nechce se mi hrát jako znova tenhle titul, po kterém vím, že mě nebavil už před remakem. Jak si užíváš Elden Ring, je to úžasný. Akorát bych na to třeba chtěl jako víc času, jo, ale to přijde. Teďko prý hlavně hrajou Elden Ring všichni, takže možná, že s tím mají všichni aktuální problém kvůli tomu, no. Jo, to je krásná rána. Rune Art. Teďka budu hlavně hrát Dragon's Dogmu. Jo, to je pravda, že se lidi zahrajou Dragon's Dogmu, než vyjdou ty, že jo? Než vyjde DLCčko, to je pravda. Jako další dva roky, nebo další, tyhle ty dva roky jsou naprosto úžasný pro RPGčka. Hrozně rád to vidím. Co to je za krystalický šneky? A, what the fuck? Musí zkusit Dark Souls 3, jak je Arch Thrones? To je zase nějaký veliký mod, jo. No, klidně můžu, no. Jako už jsem taky to někdy dohrál moc krát, takže možná není důvod to měnit, no. Je to pravda, ale pracující člověk nemá šance si to všechno zahrát. Jasně, tak, ale taky jako vychází z toho, že ty si můžeš vybírat hry, který si zahraješ, jo. Jako já se třeba myslím, že Elden Ring je naprosto perfektní hra pro pracujícího člověka, kromě těch questů. To už jsem říkal. Au. Jo, tam má ten glintstone na mě. Ty taky můžeš zahrát, co chceš. No, na to, že jsem streamer, tak jako nějak nestíhám vůbec nic, no. Já bych třeba chtěl aktuálně jako rád Stony Expanse novou, Elden Ring. A tak dále. Ale ty volby do toho teda jako nasadili hrozně moc bordelu. Časově bordelu. Jedna, dva, tři. Výborně. Tak a teďko kudy? Nahoru? Na hry bude čas v létě? Jo, přesně tak, no. Jako po evropských volbách bude najednou klid na několik měsíců. A pak se uvidí, no.
Mě u tebe nevyzbavilo The Sims? No, to nejseš první ženská, co mi tohle říká, no. Jako chápu, že to musela být hrozná zábava. Šneci, že jo? Jo. Máme hajzly. Další šneci. Tak to mě teda zajímá, co tam sakra, co v té místnosti má být. Krystalení 2. Já, krystalení 2. Mám ani špatnou zbraň? Počkej, kecám. Ne, mám právě dobrou zbraň. Yes. Yes, mámo. OK. A tady tohle je celé jednoduchý. Tam je to vlastně o tom jednom rozbití tý posturiky. Yes. Tak, pojď sem, vola. Rána. Tak. Ty bláho, jak se toto zatraceně obcházelo perfektně. A se možná dá sidestepovat tohleto, že možná, možná no. Výborně. Tak lehni. Jako ten strike build občas je vážně hrozný cheat. Jo, a tohleto je mining stone 2 konečně. Konečně. Pro ty základní zbraně. Jo. A ta je 5, děkuju. Tak máme to projít i všechno? Měli bychom, že jo. Můžeme zmizet. Kolik je vlastně voleb dohromady? No do konce tohohle roku, tak já budu coverovat ještě minimálně dvoje, spíš troje. A potom tu máš mraky a mraky a mraky takových divných států, který nás tolik jako nezajímají, ale jsou. No takže třeba, dám třeba příklad, jo, třeba teďko byly portugalský volby, prostě jako úplně WTF. Indie a tak dále, jako reálně opravdu volí fakt třeba 3 miliardy lidí letos. Třeba Slováci, ano, třeba Slováci, přesně tak, ty metropole. Jako je to tak, no, letos volí sami metropole. Rusové, Slováci a tak. Vlastně ruský volby byly taky ještě, no. Zkus ještě jednou Fiu. A jak je k tomu logika? Ty potřebuješ Advance Note ten quest před tím festivalem, jo? Tak vydrž, já tady oběhnu ten kořen. Počkej, co to je za velkou mopku? Ty bláh, vy máte nějak hodně životů, frajeři, ne? Sakra. Počkat. Dobrou, hochy. Užívej a přežívej.
Ty bláho, já se tohle bossa třeba vůbec nepamatuju. Jo, to jsou nějaký slizové. Tak. Pojď zpátky, prosím, jo. Aha. Byl tenhle boss v základní hře? Že bych ho vážně skipnul během svého prvního průchodu hrou? What the fuck? Máš low damage? No tak mám low damage, já mám zbraň jako asi třeba plus, nevím. 6 třeba. Musím se pořádně podívat. Tak. Tento boss jdeme spát. Tenhle boss... Nějaký... Bonfire a pak Renala ještě. Aspoň. Jo, tohle je kurz build up, jestli to řeknu správně. Ty vole, to je vážně lesračka. Vy je v lajku. A je příjemný tohle teda. Jako na tomhle levelu to je fakt průser. Já bych mu musel dát jeden stagger a pak je to asi v pohodě, ale bude to chvilku trvat. Proč jste koukal na Future Games Show? No, nikdo mi o ní neřekl. Jako literálně nikdo. Tím bych začal. A ty bych to možná i skončil. Dobro, Andulo. Kde jsou moje souly? Tamhle jsou. Samotu všichni volíme harabina. No. Já třeba ještě čekám, kdo to jako zmemuje a udělá to jako reálně, jo. To bude horší už potom. Jako daleko horší na tom je to, že to spousta lidí jako fakt myslí vážně, takže... Ty vole... Ty ten Blight, to je taková sračka. Ha! What the fuck? Ne, to nezabiju, no. To bych musel dát ty vole no hit, no. Jdeme zabít tu Renalu. Byl asi jednodušší. Jo, to je dobrý argument tohleto, že lidi jdou volit harabina, protože na ně mají sazíno. To je skoro jak s Babišem už, čověče, ale... Výborně, jo. Jo, takže kůň je cesta, koukám. Ne! Krás. Dobře.
Moje chyba. To je strašně, jak jsme zvyklý normálně. No jako zase ta člověče, protože kdybych měl svazený na harabina, který má 1:500 jako na výhru, tak bych taky asi člověče jako nad tím docela zvažoval, no. On jako buďme seriózní, ten kurz je jako naprosto extrémní, jako. Jakože úplně zbytečně extrémní. Au. Co se teďko stalo? Ten kurz musel strašně klesnout, no on strašně klesnul, ale prostě pořád to jako nestačí. Jo, infighting, výborně. Oh. Ne. Kámo, to není možný tohle. Ne. Vemu si souly a jdu se pryč. Vypadá to, že já mám strašně malý vigor na tyhle ty fighty ještě pořád, no. Tak. Aha. Jo, tady je koukám. Crafting. Pojď zpátky. Já zlatý slam. To je výborný šovar. Tak. Dobrá čet, no já půjdu zabít tu Renalu. Jako je pravda, že stejně musí jako někdy padnout, že jo, takže proč ne? Podle mě taky náhlík podpoří harabina, no to je těžký, no. Já si myslím, že náhlík je takovej hrozně jako svůj, že podle mě nebude si chtít úplně jako dojebat kariéru tímhle, jo, ale zase no. Je strašně divný, že vy tam máte strašně moc kandidátů, kteří jsou tak jako extrémně proruský, jo, což by nemělo být vůbec v pořádku jako v jakýkoliv zemi. Možná teda samozřejmě kromě ruské, že jo, tam je to jako pochopitelný, ale náhlík je takovej fakt jako divný kandidát, no. Tak, 12, 13, 14, výborně. Tohle musí stačit jako meč, pořádný. No, tak já tady dojedu ten vigor aspoň konečně. Jo, ta fia vlastně, to je pravda. I am, would you like the blessing is still a, would you like now? Má tam nějaký speciální dialog, kde jste tohle? Jo, je tam ten dialog, máš pravdu. May I ask a favor? My dear, might I, could you please find the owner of this dagger? Jo. And return it to them? Jasně. A certain person gave it to me as a gift. It's a very precious thing, so I'd like you to find the, it's a very... Výborně. Then good day to you, my dear. No a teďko, tahle dýka je koho, prosím tě, Aristotele? To se pamatuješ určitě. Ta je Rogiera? To je tenhle ten týpek, ten nemrtvý, jakoby.
Aha, výborně, tak to je jednoduchý. A to je všechno. Tak a tímhle se posune ten quest. A pak teda to pokračuje, sedě si ke Gris a zpátky za Fio. Jo, takže reset jakoby. Ach jo. No to teda Bagdavej podle mě pořád je jedna jediná věc, která v Soulslike hrách je taková celá divná, jo. Ty questy jsou takový hrozně divný. Jo, tak vypadá to, že D je pryč, co vidím. Takže Fia, skvělý. Jo, a Fia taky pryč. Zajímavý. Počkat. Oni se tady otevírají dveře? Tohle je knihovna, to si pamatuju matně, ale... Aha. Jo, ona tady zajebala toho Dýho. Fio, mluv se mnou. Finally, the stolen Hallowbrand of the exalted noble. And now, I must bid you good, though I ask you deliver this message. I am Fia. Deathbed companion, Hark Round Table. Disturb not the death of Godwin, the exalted. We, uh-huh. Who humbly live in death, live in waiting. To one day, welcome our Lord. What right does anyone have to object? Our Lord. Jasně, takže ona je vyslankyně chaosu tím pádem. A Fortisak se potom spavnuje až v endgame, že jo? Že to je jakoby až hodně, hodně, hodně daleko. Good to see you. I have you to thank. I can have I'm as yet. But... Výborně. And if there's a... well, I certain Roderick. No, tady je ta slečna, která dělá ten, že jo, dělá ten spirit tuning. A to je vlastně teďko pro mě zatím všechno. No, tak jdeme na tu Renalu. Musíme zvládnout. Proč se nedíváme na release poječka? Opět, nikdy mi o tom neřekl. Dneska je nějaký release poječka. Nemá poječko vycházet až za dlouhou dobu. Vy jste teda všichni jako hrozně vtipný, jakože mi všichni jako řeknete, proč se nekoukáš na tohle a tohle. A doslova nikdo o tom neví. Jo, tohle je začátek, máte pravdu, on to bude... Tady, že? V Parloru. Yes. Tak jde, má 2 dny budu zabíjet Renalu prostě. Neschopný streamer. Čau, Peťasi. Já ještě mám stále své suby, děkuju. Jinak politika už dneska byla, ano. Teďka mám pauzu. Možná budu zítra mít kvůli tomu volno, protože stejně moderátorem neděje se nic. A pak nás čeká už jako sčítání sobotno. To bude teprve náročný. Ale dá se ten debuff na nekonečno pryč tím Baldachem s Blessingem, jde to, že jo? Kde to sakra je? Já ještě dokonce mám i sídlení, ani nevím. Ty bláho, nevidím ho nikde, je to možný? Šabriry... Ne, taky ne.
Okej. Tools? Taky ne. Taky ne. Můžete teda v craftingu? Taky ne. Slumbering egg? Ne, taky ne. V tom prvním. Jo, tak pokud to dali jako dali to do tools, tak to bych nenašel asi nikdy, no. Tak, jdem. Opovaž se. Tak kde jste, sakra? Tam. Jako občas ta rotace je vážně jako hrozlivá, tyjo. Pak jdu. No jako skoro, tyjo. Skoro. Jedna, tamhle je. Silksong na game show. Ha ha ha, určitě, kámo. Silksong, ty vole. Jako dobrý pokus, no, ale... Tak. Zatančíme si rany. Nice. Tak, musíme agresivně, jo. Jak? Ty krásy, možná fakt zabiju ještě v té rotaci. OK. Jo, teďko je Giant, že jo? Ne, jasně. Ježíš, tohle byl tak strašně perfektní pokus. Já mám strašný problém fakt hrát s tím strength buildem. To je prostě úplně jiná hra. Já se vykašlat na ty vlky? Jo, to je celkem dobrý argument. Souhlasím. Nevadí, pokus číslo 2. Au. Nechce mě hovada. Jo, já takhle jsem mají výtah. Což asi s těmi strany byl o trošku lepší než Dex, no tak to záleží, no. To jako záleží na jakém seš levelu a tak dále, že jo. Tak. Nikoho nevidím. Jedna. Dva. Výborně. To je rotace, která se mi líbí.
No já hlavně koukám, že dost možná mám jako třeba i málo stameny na to, jak to hraju. To taky se možná ukazuje, že bude problém do budoucna. Ale... Tak kde pak jste, sakra? Stavu nezveš, ale tak pořád si třeba dva se stameny, že jo? Abys dokázal fungovat. Ale... To bylo dva nebo tři? Dva. Vážně mě tady ukončí lustr. Tak pojď. Really? Konečně. Nevěřím. Konečně první normální pokus. Tak. Teď je to Portneven, že jo, myslím. A tahle ta runa se dává do nějakého. No a teď mě zajímá kam. Where did he flee, my sweetings? Is it thy to become? Be not alarmed. Renela nemá žádnou runu vlastně, čete, že jo? Že jo? A tohle to je zamčení, jak tomu taky nějaká strašlivě jako divná... Divný klíč. Počkej, Renela má runu? Já jsem se asi zbláznil. Godric? Godfrey? Morgoth? Ona má Rebirth místo runy? Jo, takhle, ona vám jí dá hnedka. Tak na to jsem třeba úplně zapomněl z nějakého divného důvodu. Jo, já je hlavně tady neuvidím, já je uvidím u Grace. Že jo. Ne. Godric varu na to akorát je. Kámo, tak a moment. Dobrý. Takže nedává vám runu, dává vám remembrance. Jasně, to chápu. Great Rune of the Unborn. Jo. Tohle je runa, která vám dá ten kompletní reset buildu, že? Used to perfect rebirth. Výborně. No tak jo. Takže to je další část. Potřebuješ tomu týru? Jo, to si pamatuju. No a pak tady zbývá akorát okraj mapy. Nokron a dalších jako x možností, no.